teď, já jsem u druhého videa. Chci vám dneska ukázat, jak vypadá můj settings ve Fortnite. Tak na to můžeme jít. Já budu moc rád, když budete dávat odběr, lajky, komentáře a popřípadně to sdílet mezi svýma kamarádama. Tak, jdu vám to ukázat. Tady budete sem settings. Tak, tady to mám takhle. Tak. Audio to mám takhle nastavený. Tak. Tady to komunikation to mám nastavený takhle. Teď game. Matchmaking region to je takhle. Tak. A doporučuji vám to na settings. Ten simple build, to není moc dobrý. Tak, tady to je strašně důležitý, protože tady to vám jakoby je trošku zlepší, tak abyste viděli prostě kolik máte matra a takhle. Takhle. Já hraju teďka na klávesnici, takže tady uvidíte můj settings na klávesnici. Takže pickaxe mám takhle, sbírání na E, tady to jo, G, C, V, X, T, edity mám na F, tak, a tady to máte nastavený, takže tady teď vám ukážu tohle. Tady na kontroleru to mám takhle. To můžete nastavit jak chcete. Samozřejmě každý to máme nastavený jinak. Tak poslední, do čeho se podíváme, tak je tohle. Tady to máte každý jinak.